Víte, proč 80% inzerátů na prodej nemovitostí naprosto zbytečně odrazuje potenciální kupce? Protože jim chybí těchto 5 klíčových věcí. Za prvé, profesionální fotky. Žádné rozmazané snímky z mobilu, ale profesionální fotky za denního světla. Zachyťte každou místnost, včetně detailů. Druhý důležitý bod je přesný popis dispozice. Ne obecné fráze, ale konkrétní čísla. Kolik metrů čtverečních, orientace na světové strany, v jakém je dům stavu. Třetí věc, reálná cena. Zapomeňte na nadsazené částky ke smlouvání. Trh si řekne sám a vysoká cena odradí vážné zájemce. Za čtvrté, lokalita. Popište dostupnost, MHD, obchody, školy a další občanskou vybavenost okolí. A poslední věc, buďte upřímní ohledně stavu nemovitosti. Každá vada vyjde stejně najevo při prohlídce. Pro další tipy, jak prodat nemovitost rychle a bez starostí, mě sledujte tady na Instagramu.